Krásný den, milí diváci. S velkou radostí představím nesmírně sympatický manželský pár Silvia a Martin Skálovi. Skálovi, omlouvám se, tak je to správně. Ale vy jste takový pevný jako skála, tak jsem vám... Ona ta energie tam jde, protože já byl skála, ale Hitler nás zkrátil při okupaci, tak vlastně udělali nějaké nové sčítání a zapsali do matriky a zapomněli háčky čárky, to Němci nemají. Takže jako rodově jsem skála, ale od Hitlera jsem skála. Tak jsem se vůbec nezmýlila a já to ve vás cítím, tu pevnost. My v podstatě, abyste docílili hlubokého a hlubinného léčení, tak používáte několik metod, několik různých systémů terapií. A o tom bych se s vámi ráda pobavila. A začneme možná tím, jak jste se vůbec tomu dostali. Nejenom, že teda pracujete spolu, ale vůbec, jak jste se dostali k duchovnu a k tomu pomáhat lidem, zprostředkovávat lidem léčení. Tak co se týče mě, tak já jsem k tomu inklinoval vlastně od dětství, protože moje maminka byla poměrně dost nemocná, vyhledávala různé alternativní druhy pomoci, takže jsem se setkával už od malička vlastně s různými léčiteli a jejich práce mě opravdu zajímala. Sám jsem si potom, když jsem se naučil číst, studoval různé ty techniky a seznamoval jsem se s tím, jak to vlastně funguje. Duše mi teda vedla pořád dál, protože mě nedovolila zůstat u žádné z konkrétních technik, takže jsem se při té příležitosti seznámil s různými reiki systémy, s různým přístupem, který vlastně je možný zaujmout k terapiím. Moje cesta mě vedla dál, že mám klasické vlastně medicínské vzdělání, protože jsem vystudoval záchranářskou školu v rámci toho, že jsem si přál vlastně líp tomu porozumět, jak to funguje. A tam jsem se zase setkal s tím, že není možný předejít nějakému už akutnímu stavu v tom okamžiku, kdy se to děje. Že je třeba mnohem dřív zachytit nějaké impulzy a aby ty impulzy bylo možné zachytit, je třeba je začít vnímat jemněji. Nejsou jenom v hlavě, nejsou jenom v těle, jsou někde v srdci, někde v duši. Vlastně mě to vedlo dál, kdy jsem se setkal s konstelacemi, které vlastně mi začaly dávat smysl v tom systému. Předtím jsem pracoval s energiema, v konstelacích se pracuje vlastně hodně se systemickýma zážitostmi, se vztahama. Hodně mi to dalo, absolvoval jsem i výcviky, co se týče konstelací, a taky jsem u toho nemohl zůstat, protože ty konstelace jdou velice do hloubky a jsou vždycky omezený tím polem, který se tam vytvoří. Dál jsem se potom nějakým způsobem věnoval různé práci s různýma léčitelama, vždycky jsem se s nějakým seznámil a vlastně jsme spolu nějakým způsobem se setkávali třeba rok, dva, já jsem uchopoval vlastně tu jeho techniku, ale srdce a duše mě pořád vedlo dál, vždycky to bylo jako škola na nějaký čas, abych se musel odejít a dá se říct, že jsem to v nějakém smyslu završil tím, že jsem se snažil porozumět svoji duši, tím, že jsem odešel do tmy, kdy mým vlastním motivací hlavní bylo ujasnit si, co je hlas duše a co jsou představy mý mysli a co jsou jako nějaký nesmyslný záležitosti, o kterých si sním, který nemá smysl následovat. Takže v pobytu ve tmě jsem si ujasnil, co je hlas mý duše a ten se snažím vlastně od té doby následovat, pokud možno stoprocentně, jak to jde. Co cítím, to je svatý, to následuju. A tak mě ved život dál, až jsem se potkal tady s mojí ženou Silvií a tam vlastně to naše setkání je vlastně, každý setkání je intenzivní impuls k posunování se dopředu. Prostě vyplyne spoustu technik, spousta témat, spoustu výzev, takže jsme spolu začali jako perfekcionisti neustále pilovat to, co se mi za náma děje a zjistili jsme, že vlastně žijeme tu terapii denodenně a zjistili jsme, že se o to můžeme podělit s ostatníma, že vlastně to můžeme sdílet, takže jsme přišli sem, aby jsme se podělili s vámi. Mm-hmm. A jak to měla Silvia? Trošičku malinko jinak než Martin. Ale já jako vlastně intuitivec v dětství, to tak nějak bylo akceptováno mým okolím. Je trošku divoká, je trošku jiná, ale vyroste z toho, bude to dobrý. A když potom nastala puberta, tak vlastně na mě začal být obrovský tlak společnosti,
čím budeš, čím chceš být, čím se chceš živit, jak chceš fungovat. A nastalo vlastně pro mě velice dlouhé období až do, v podstatě až do toho prvního návratu Saturna, jaký ten 29. rok, kdy jsem po celou tu dobu se snažila stát se normální. Různě jsem se utlumovala, cigarety, jdu s kamarády na pivo, utlumím to, co vnímám, abych tam vlastně mohla na tom koncertě nebo kdekoliv zůstat a vydržet vlastně všechny ty vjemy. A ta záchrana vlastně nastala potom někdy kolem toho 29. roku, kdy jsem jako první jsem odjela na poušť. A na poušti vlastně mě se v podstatě úplně vrátilo všechno, co jsem věděla, když jsem byla dítětem. A potom jsem odjela, hned po návratu jsem vlastně všechno opustila a mnoho let, myslím, že 5, tak nějak jsem strávila na samotě sama s 20členým stádem na jihu Španělska. A to bylo stádo koní nebo lidí? Ano, stádo koní, 20 člené stádo koní. Ale oni paradoxně vlastně po celou tu dobu, kdy já jsem byla v nějakém smyslu hledající, četla jsem v podstatě úplně všechno, co je dostupné, všechny náboženské knížky, všechny mystiky, všechny šamanské cesty, zen, kabalu, hinduismus, buddhismus, v podstatě úplně všechno a najednou jsem se objevila na té samotě s koňmi a oni mi dokázali dát víc beze slov, než vlastně všechny ty nauky ve slovech. Takže poslední, co bylo, tak jsem vlastně pochopila, že pokud jsou tak neskutečně pravdiví a tak laskaví ke mně, že není možný si dál hrát na to, že jsem kůň. A že se, ať chci nebo ne, musím vrátit mezi lidi a začít vlastně fungovat jako lidská bytost. Takže to pro mě sice nebylo jednoduché, ale nakonec jsem se vlastně vrátila zpátky do Čech. A shodou okolností jsem se teda potkala s Martinem, kde jsme opravdu dopracovali pro mě do té doby docela nelehké slovo, hranice, strukturu, něco, co jsem vždycky považovala za malý čtvereček, který mě vlastně uvězní. A díky Martinovi jsem našla tu cestu k tomu, že mě to vlastně může podporovat a že naopak mi to dá nějaký zdravý základ. Mm. A je taky pravda, že zrovna teď, po těch 10 letech, co jsem tam byla, tak se to strávilo pro mě do takové míry, že jsem i dopsala knížku, že jsem vlastně mohla konečně, protože už jsem u toho, už to nebylo, že jsem u toho neustále jenom plakala, už jsem se na to i dokázala podívat, jakože to je opravdu jako dotrávené a že si to dosedlo. Tak to je moje story. Jak jste se rozhodli, že teda budete dělat společní terapie nebo společně budete pomáhat lidem se léčit? Jen tak jednoho dne jste si říkali, hele, my tady stejně pořád mezi sebou něco řešíme, vyvíjíme se, učíme se, pojďme to teď předávat dál, anebo se to dlouhodoběji plánovali? Neplánovali jsme to vůbec. Vlastně to začalo i tím, že blízké osoby, kamarádi a rodina, občas nějaké téma vyšlo najevo a my jsme vlastně byli schopní se na to z nějakého úhlu podívat a dát k tomu nějakou možnost nebo nabídnout nějakou cestu. A když jsme viděli vlastně, že to funguje, že to opravdu pomáhá nejenom nám, ale i lidem, tak potom vlastně byla nabídka, že ty první lidé opravdu začali jako chodit od známých, že slyšeli, že možná bychom. Vlastně je to jako na doporučení a na žádost. Jo. Ty lidičky nás oslovili. Oslovili nás naši známí, když jsme vlastně jim vyprávili, co jsme zažili, jakým způsobem jsme to zpracovali, protože spousta našich přátel se zabývá konstelacemi a mají nějaké terapeutické schopnosti. Takže třeba já vyučuju tai chi, chodí mi tam spoustu přátel, kteří se tím taky zabývají, sedíme v čajovně, povídáme si, jak kdo zvládá nějakou situaci, když se něco řeší. A každý z nás má trošičku jinou preferenci, jinou techniku. A my to vlastně nazdíleli a vlastně jsme se navzájem, doporučujeme si navzájem ty lidi a vlastně takhle pokračujeme dál. No. Může se zeptat, jak vypadá taková vaše soukromá terapie, čili když přijde jenom jeden člověk s nějakým svým třeba duševním nebo mentálním problémem,
Jak o něj pečujete, nebo jak vůbec probíhá u vás jedno sezení? To je hrozně zajímavé, protože vlastně téměř bez výjimky to vždycky začne prvním kontaktem po telefonu. A my vlastně můžeme vstoupit nebo měnit jenom to, co je v uvozovkách už zralé. A pokud ten člověk je skutečně rozhodnutý, protože ne vždycky je to úplně nejlehčí. A vlastně v tom prvním kontaktu v telefonu se domluvíme na nějakém termínu. A pokud je to za týden, tak nám začnou vlastně chodit věci nebo energie nebo bytosti týkající se toho tématu a my je v podstatě doma odkládáme až na tu dobu, než ten člověk vlastně se u nás objeví skutečně fyzicky. Čili připravujete v podstatě jako to téma, který s tím budete řešit, tak to připravujete. Vlastně stává se, že ty bytosti, řeknu třeba například bytosti, přijdou a vynutí si naší pozornost, takže my si vlastně nacítíme to vlastně konstelační technika, když si ji vezmeme na sebe a vlastně navnímáme to poselství, které vlastně přináší. To si nějakým způsobem zaznamenáme a vlastně do vyřešení té situace tu bytost odložíme třeba do kamene a s úctou. Prostě není to, že se jí chceme zbavit, ale s úctou požádáme, aby počkala na přesný termín, kdy přijde klient a kdy se s tím může něco dělat a můžeme pokračovat. Tak. A pak teda ten člověk přijde a vy mu řeknete, že má veškerý problémy v tom kamenu už uložený. Ne. K vyřešení. Většinou to začne tak, že určitě ještě se zmíní o tom, v čem tkví vlastně ten jeho problém. A zase v 99% si Martin vezme papír, protože vlastně všichni jsme velice vizuální a začne zaznamenávat, pokud je to dovoleno a klient s tím souhlasí, co se všechno toho tématu, aby bylo možné ho zpracovat, týká. Tím myslím, že to není, že pokud mě opravdu 20 let bolí noha a nemůžu s tím nic udělat, tak se objeví vlastně babička ze statínkové strany, rodová energie, která chce být integrovaná, bytost, která s tím souvisí, archanděl, který nad tím bdí a který je s tím člověkem tak si blízký, že je také na snadě, aby mu vlastně dal ve svém systému místo, což mu umožní mu i v budoucnu malinko lépe rozumět. A Martin vlastně, když to zaznamená na ten papír, tak my i vidíme, i pro nás je to taková jako výborná mapa, my vidíme každý ten jednotlivý krok, který povede vlastně k tomu výsledku a i vidíme, který krok je první, druhý a tak dále. Čili vy to načítáte a vy to zaznamenáváte, nebo společně to načítáte i zaznamenáváte? Jo, dalo by se asi možná tvrdit, že načítám malinko víc a že zaznamenáváš. To možná. Si dokážu přece tak vy jako žena citlivá, přes vás se to určitě hrne ve velkým všechny ty bytosti a všechny ty témata, které jsou nutné k zpracování u toho človíčka. Většinou Sylvie načítá, funguje víc jako médium. Já to teda víc převádím do toho vizuálního, pro nás uchopitelného. A je teda taky pravda, v okamžiku, kdy člověk nějakou energii zaznamená, ona přestane tlačit. Jo, na začátku je to vždycky jako zával. Vlastně přijde všechno najednou a všechno najednou chce být vyslyšeno. Takže člověk odkládá všechno, kam může. A když je to zakreslen, zapsan, pojmenovan všechno, nastane nějaký druh příměří. Není to mír, je to příměří. Protože se čeká, co se bude dělat dál. A dopojmenujeme jednotlivý ty aspekty a jednotlivý ty vztahy mezi těmi zúčastněnými. A vlastně ještě dřív, než se pustíme dál do práce, se ptáme klienta, jestli do toho můžeme se dívat víc. Protože tuto všechno, co přišlo hned samo, to přišlo tak, jak člověk přišel. Ale to, co je dál, a to nemusí všechno, je za hranicemi bytosti klienta. A my pokud jsme vstoupili bez dovolení, tak je to nějaký druh násilí, který prostě pro nás není v pořádku. Takže se ptáme, jestli si můžeme dívat hlouběji a jestli si to skutečně přeje řešit, tento problém, protože toho už nějak pojmenujeme ten problém. V okamžiku, kdy nám dovolí se do toho dívat, tak většinou se ukážou ještě 2-3 další zúčastnění a my se jim vlastně povinujeme. Ti zúčastnění myslíte bytosti?
Tak, zúčastnění máme vlastně neomezený pole působnosti. Ano. Cokoliv si dokážete představit a pojmenovat, to se toho může účastnit. Velice často pracujeme s jakýmakoliv bytostma, co si dovedeme představit ze sci-fi filmů. Jo? Prostě fantasy filmy, tedy draci, víly, elfové, skříci, jakýkoliv bytosti. Umíme si představit jakýkoliv andělský bytosti, tedy anděle, archanděle, s mnohými z nich spolupracujeme. Umíme si představit draky, umíme pracovat s mimozemskými bytostmi, umíme pracovat s energiema, který mají jednoznačný směr, umíme pracovat vlastně... Častý jsou odtržený části bytostí nebo odtržený části duše, častý jsou božstva. Takže vlastně uspořádáváme třeba i různé vztahy s bohy, ke kterým vlastně docházelo v nějakých minulých životech. Takže vlastně cokoliv, co jsme schopni uchopit do pojmu, můžeme zpracovat. Takže nemáme žádnou preferenci. Snažíme se být co nejotevřenější, aby nás ta duše toho klienta mohla zavést přesně tam, kam potřebuje. V podstatě je to všechno o tom klientovi. O jeho karmických zápletkách a v podstatě vy jste součástí toho rozuzlení a uzdravení, léčení něčeho, co ho trápí. A někdo třeba je hodně přírodní člověk, takže si dokážu představit, že spíše přijdou elfové víly v rámci jeho bytí a spolupracují s vámi. Někdo zase to má rád tak jako na vysokých vibracích, takže asi třeba pracujete s tím nejvyšším dokonce i. A taky záleží na problému toho klienta, že jo? A nebo předkové přicházejí, když tam jsou opravdu rodinné zápletky a hluboké rodinné zápletky. Takže v podstatě se tam objeví takový konstelace pozemský. Jestli tomu takhle správně rozumím. Přesně takhle to je vlastně. My vstupujeme vždycky do příběhu toho klienta, do jeho kulis. Jo? Prostě ano. Tak, jak on je schopný vnímat tenhle ten svět, já mu nic nepopírám, nic mu vlastně nevyvracíme, maximálně mu některé jeho věmy, které má, dopojmenujeme, tak, aby odpovídali tomu jeho systému, aby jsme ho nezbourali, protože my ho hluboce respektujeme, on ho stavil mnoho životů, že? To jeho přesvědčení, to, co žije. A na nás je pouze na jeho žádost do toho vstoupit a přivést k nějakému hlubšímu usmíření to, co on sám, ten jeho systém už předloží, že už je to zralý, že už je to třeba. Jo, takže opravdu se nebráníme pracovat s předky, nebráníme se pracovat s mimozemskými bytostmi, které velice často mají systémy, sociální systémy, třeba jako mravenci. Prostě my se to neumíme představit, oni prostě královnu a žijou všichni pro jednoho. Pro nás jako individuality je to těžký vůbec jako vnímat. Takže vlastně člověk musí úplně jako změnit měřítko hodnot, který má, aby mohl porozumět tomu jejich sociálnímu systému, aby i v tom v podstatě no, absolutně sci-fi systému byl schopný najít nějakou cestu k usmíření. Jo? Tam se prostě vykonají věci, které prostě nedávají moc smysl v našem pojetí. A mnohokrát se vlastně stane, že i někdo z rodu, ten člověk už dávno ví, co na něj tlačí, nebo jaký je požadavek a my to v podstatě dovysvětlíme. V podstatě umožníme jenom, aby pochopil, jaký je ten konkrétní požadavek. Jo, že co vlastně se tam musí dopracovat, nebo kam se ten člověk má posunout. To samé jsou vlastně božstva. Oni většinou je znají, nebo podvědomě vlastně vědí, že tam ta konekce mezi tím konkrétním bohem je. Jenom není dovysvětleno požadavek. Co a proč vlastně ještě od těch lidí chtějí. Takže se vlastně dá říct, že i kdyby k nám přišlo třeba malé dítě, řeklo, já tady mám 5 panenek a tu ty dvě si spolu nerozumějí, tak se tomu můžeme pověnovat. Jo? Taková trošku absurdita, ale dalo by se. Jo? Protože pro ten světový dítěte je to něco, co je pro něj reálný, něco, co cítí, něco, co je pro něj živý. Takže neodmítneme vlastně žádný tenhle ten druh impulzu. To bychom byli slepí, bychom vlastně popírali něco, co žije. Jo? Takže my ho můžeme tím provést a najít cestu k míru. A když máte skupinové terapie, nebo když máte větší skupinu, menší skupinu, jak řešíte více lidí najednou? Jak to se vlastně rozložíte? Skoro vždy začínáme s nějakým tématem. Aspoň se pokusíme nastolit nějaké téma. Díky tomu si lidé i vyberou
ano, na toto setkání půjdu, to mě oslovilo, programy, myslím, že to máme teď vlastně za 2 týdny, programy mě oslovují, chápu, nějak se mě to týká. A většinou, když se setkáme, tak první hodinu, dvě se vlastně pověnujeme tomu tématu a každý z těch lidí má v tom ten konkrétní zásek nebo vlastně tu konkrétní otázku. A tam vlastně velice často používáme tu automatickou kresbu. Máme skoro vždycky papíry a pastelky, aby si vlastně každý z těch účastníků, podobně jako když Martin doma kreslí vlastně mapu, mohl zakreslit svoji vlastní mapu a zároveň cítil ty konkrétní energie a zase ty konkrétní záležitosti, které se toho týkají. Takže v podstatě bez výjimky skoro vždy si to všichni vlastně zakreslí a je to také něco, co považuji za velmi důležité, že si můžou vzít domů, protože mnohokrát s tím ještě dál pracují. Mm-hmm. Mnohokrát jim ještě dál chodí vlastně další detaily k tomu konkrétnímu obrazu a zavolají a zmíní se nám, že ještě něco jim tam možná chybí a my je vlastně jenom nasměrujeme. Mm-hmm. Ano, domalujte tu a tu bytost nebo domalujte, dejte tam ještě 2 barvy, aby to vlastně bylo komplexní. Takže vlastně tím nějakým způsobem začínáme, že se vlastně sjednotí to pole vědomí, že to téma je nějakým způsobem daný. A při té příležitosti je to hrozně vtipný proces, protože já vykládám to, co tam zrovna jako budeme probírat a Silvie jako vlastně navnímává různý příchozí, který k tomu mají co říct. A přichází velice často archandělé, přicházejí velice často bytosti nebo předci. A my vždycky odkládáme do těch předmětů, protože při tom jim výkladu jako nebudeme tam roznášet, kdo komu co patří, ale odložíme si je a většinou ten výklad skončí a my vlastně rozdáme ty, kdo přišli, tomu, komu patří. A ten člověk vlastně v rámci toho, té skupiny, se může rozhodnout, jestli to přijme a jestli se tím tématem bude zabývat nebo ne. Stačí mnohdy jenom to, že se s tím vůbec setká, že to pro ně je vlastně nějaká výzva, hele, tu to přišlo, přišlo to pro tebe. Navnímej si to, co to je, pokud budeš tím vědět víc, můžeme se na to podívat, pokud ne, není třeba, jo. Můžeš si to třeba i zakreslit do toho tvýho systému, co jsi teďka nakreslil, aby ti to dávalo smysl. A je úžasný, že většina lidí to velice, velice intenzivně v podstatě okamžitě vnímá, prostě osloví je to nějakým způsobem, je to, se jich to dotkne. A to, co často taky popisují, je, že vlastně je pro mě obrovskou výhodou vidět v té skupině ty ostatní spoluobčany nebo ty ostatní lidi s jejich tématy. Takže oni vlastně vidí, aha, tak já jsem měl tenhle problém, vypadal možná trošičku divně, ale jako vidím, že vlastně všichni mají různé příběhy a různé vlastně jako možná nestandardní trápení. A aspoň nám zmiňují, že je to pro ně ohromně obohacující vidět vlastně, jak to zpracovávají kamarádi a vlastně lidi kolem. Stejné téma nebo podobné téma, že? Ona to vlastně hrozně vede k tomu, že člověk je víc soucitný. Že vlastně má větší pokoru s tím, že když mě ten člověk nesympatický a pak vidím, že je třeba v nějakém smyslu posedlý nějakým démonem a pochopím to, že on se chová nějak zvláštně a že ho fakt nemusím. A pak třeba při tom skupinovém setkání se stane, že ten démon je odvedený a ten člověk vlastně najednou začne vypadat jinak, začne být mnohem víc v pohodě. Tak ty, co se toho všichni účastní, to vidí, že se něco takového stalo a začnou se mít malinko jiný přístup k tomu. Mm-hmm. Začnou to odmítat, začnou to akceptovat. Mm-hmm. A přestávají se to i bát, protože to není pro ně neznámý. Umí si představit, že to má nějakou příčinu. Že my se bojíme věcí, které neznáme. V okamžiku, kdy to pojmenujeme a víme, co s tím udělat, tak proč bychom se báli třeba do pekla, když máme mapu, víme, co tam, víme, kudy zpátky. Jo? Proč by ne? Jo. A byli jste tam? Se podívat i s tou mapou? Já myslím, že skoro každý. Tak každý z nás svý vlastní peklo a hlavně každý má svůj vlastní představu, jak peklo vypadá. Mm-hmm. Takže já bych řekl, že pokud se někdo dostane do pekla, tak většinou na to, aby získal nějakou odpověď nebo nějakou zkušenost, a to peklo má konkrétní podobu toho, co on potřebuje v tom okamžiku poznat. Já jsem měl ten zážitek při jedné regresi, kdy jsem se tam ocitnul a díval jsem se na
pekelné bytosti vlastně seděly na trůnech okolo sebe, okolo mě v kruhu a já jsem se jich samozřejmě bál, protože jsem se tam dostal, aniž bych si to přál, prostě jsem tam propadl. A požádal jsem teda mistra Ježíše, aby mě doprovodil, aby mě prostě ukázal, co mám dělat, protože já tam být nechtěl. Že? A on mě chytil za ruku, já byl v té době jako malý kluk a veliký. A já jsem přes něj cítil, s jakým soucitem a s jakou láskou se na ty bytosti dívá jako na svý bratry. Znamená, jsem pochopil, že vlastně není ta dualita, že nahoře, dole, zlý, dobrý. Že prostě pokud já se k ním budu chovat s úctou a s respektem, tak oni se ke mně chovají s úctou a s respektem. A je jedno, jestli mají bílý světlo nebo jsou naprosto temný. Prostě jde o to, že jsou na tom místě, kterým patří v tom božím stvoření a dělají to, co mají dělat. Mm-hmm. Provádí mě tím, čím mě mají provést. Ukazují mi zkušenost tu, kterou já mám získat. Že já můžu získávat zkušenosti mezi andělema, skřídlama, úžasnýma, nebo mezi ďábelskýma bytostma v soubojích šílených. Takže respekt k čemukoliv, s čím se potkáme, aby jsme mohli najít mír. Ano. Vy děláte i partnerské terapie? Že se kdo má problém partnerství, může se k vám objednat, dostat? To probíhá na bázi konstelací, nebo taky jste otevření tomu, jak se to samo vyvine, nebo jak se to přirozeně vyvine a používáte víc prostředků, nebo prostě samo se to nabídne, jakými způsoby máte pomoct těm dvou? Takže pokud by k nám přišli dva lidi, tak jsou vlastně tři příběhy. Je to příběh každého z nich extra, kdy používáme vlastně stejné techniky, jako kdyby tam byli sami za sebe. A je to příběh toho druhého, samozřejmě vždycky. A pak je to příběh toho, co je svedlo dohromady a ten nějaký jejich společný příběh. A vždycky, nebo většinou to zpracováváme postupně. Vlastně ten, kdo přijde, vlastně nám vlastně vystoupí to, co je třeba řešit jako první, je to trošičku jako pucle, člověk musí ty dílky brát jeden po druhém, aby to dávalo smysl, aby to zapadalo. Takže mnohdy se něco uzdraví na tom prvním člověku, díky tomu se otevře u toho druhého nějaká ochota se někam podívat, upraví se ten druhý člověk a pak se teprve ukáže, co vlastně můžou spolu si se doprovodit. Takže z mýho pohledu. Jo, já jsem vlastně chtěla zmínit, že skoro vždy u toho páru je někdo ten jakoby odvážnější, kdo vlastně jakoby chce a tak já půjdu první a mě tlačí tohle a vlastně většinou se počká na tu druhou osobu, ale díky tomu, že uvidí, jak jeho partner něco zpracoval, tak se pomalu dostaneme vlastně k tomu, že se začne otevírat tajemství nebo něco tabuizovaného, něco vlastně opravdu intimního. Ale skoro určitě je nezbytně nutné vlastně vytvořit nějaký kruh důvěry. Protože jsme tam najednou vlastně 4 osoby a tím pádem je tam 8 očí. Vlastně i tady platí, že pokud člověk nám dovolí dívat se do jeho věci a druhý nám nedovolí dívat se do jeho příběhu, v tom okamžiku nemůžeme pokračovat, protože vlastně ta intimita musí být zaručena. Takže se může stát, že se rozejdeme jenom po nějakém popovídání a po nějakém nasměrování a přijde k nám každý extra. Jo? Protože samozřejmě intimita mezi párem je, ale vždycky může zůstat nějaký odvětví, kam člověk prostě to druhého nechce pustit. Ne, že by nechtěl ze zlý vůle, ale je prostě tam tak slabý, že kdyby tam pustil kohokoliv, tak ho to prostě nějakým způsobem rozebere a on nebude schopný fungovat v tom páru vůbec. Má svoje tempo prostě. Vůbec nebude schopný fungovat. Takže je to taková nouzová situace, že prostě tohle téma nemůže pustit svýho partnera do toho, aby vůbec mohli zůstat spolu. Takže je třeba potom budovat nějakou dobu, posilovat tu oblast, aby si tam cítil silnější, aby tomu líp porozuměl, aby našel tu odvahu, tu sebedůvěru. A pak se tam teprve, když to dozraje, můžeme podívat. A pak se tam třeba můžeme zase podívat opravdu ve 4 lidech. A je to úžasné to vidět, jak ty lidi navzájem k sobě získávají větší důvěru a větší soucit, protože chápu, ty jsi mě tak štval, mě to tak bolelo od tebe.
A najednou vidím, že Kestele mluví tvoje prababička, která prostě byla tak zlá na ty lidi, a že to vůbec nejseš ty, ale že jsi to musel vyřešit vlastně ve svém systému. Takže mají větší pokoru k sobě a větší soucit k sobě, což je krásný provinět. Je to vlastně asi jenom intenzivnější. Když se udělají dvě změny na našem setkání, tak se to okamžitě promítne do jejich vztahu a oni musí počkat týden, dva, měsíc, než se to vlastně sedne a než se popasují s tou změnou, nebo vlastně než si zvyknou na to, aha, tak ty jsi teďka trošku jiná a ty jsi teďka trošku jiný. No, než vlastně doma najdou zase ten způsob, jak spolu fungovat. Často se stává při takových hodně hlubokých terapií, že potom přijde nebo nastává odblok, to, tak jako tomu říkám lidově. To znamená, že vlastně to téma se otevře a nějakým způsobem z toho člověka se uvolňuje, vychází ven, prostě se řeší to téma. A někdy je to velmi bolestivý. Podržíte pak toho vašeho klienta, toho člověka nějak, pomůžete mu, když zažíváte ty odbloky, ty procesy silný? V podstatě skoro vždycky upozorňujeme na to, že je dobré mít týden klid nebo mít nějakým smyslu, aspoň si to dovolit, odpočinout si, když ten člověk se bude cítit unavený. Ale díky tomu, že vlastně my všechno, co s nimi procházíme, jsme si sami prošli, tak my víme, jak je nesmírně důležité mít někoho, kamaráda na telefonu, takhle bych to nazvala, někoho, kdo mi odzrcadlí, co se děje, anebo v momentě, kdy skutečně buď pociťuju bolest, anebo se jenom ztratím sama sobě, mě nasměruje dvoumi úplně jednoduchými kroky zpátky. Takže určitě to děláme, klienti nám i píšou, klienti i volají, děláme to teda i navzájem s kamarády, i se všemi blízkými, protože v momentě, kdy prožívám něco intenzivně subjektivního a navíc je to jako niterný problém, tak málo kdo se dokáže na to objektivně podívat zvenčí a rozlišit vlastně všechno, co se kolem děje. Je to nesmírná pomoc, my si voláme i kdykoliv v podstatě, když je Martin v práci někde mimo město, tak během 5 minut jsme schopní se vlastně znova aha, to bylo tohle, nasměrovat a vrátit vlastně do srdce. No vlastně, pokud ty lidi mají nějaký proces a jsou vlastně ztraceni v nějakém okamžiku, tak samozřejmě říkal Silvi, po telefonu můžeme něco rychle probrat, můžeme odpovědět na e-mail, můžeme doporučit nějaký další techniku, právě třeba to kreslení velice často pomáhá na uvolnění nebo na do uspořádání nějakých stavů, který ten člověk prožívá. Nebo třeba můžeme nasměřovat, jo, teď ti opravdu skvěle pomůže, pokud opravdu půjdeš ven a stavíš se, budeš sedět u vody a dáš si tam ty nohy a prostě budeš řešit to, co je teď a tady. A věř tomu, že to, co se děje, prochází, uvolní mysl, nech to projít. Prostě už se to stalo, už se to hojí. To je vlastně si v procesu hojení a v procesu regenerace. A je samozřejmě dobrý, pokud je to vlastně pooperační stav. Jo? Takže nikdo po operaci neběhá maraton, je to nesmysl. Že ty lidi si musí dát ten prostor. Jo? Takže můžeme doporučit vlastně to, co by tomu člověku v tom okamžiku nejvíc ulevilo. Jo, dá se zase pokračovat v tomhle smyslu. Ale je vlastně pravda, že se nám ještě nikdy nestalo tím, že se vždycky ptáme, jestli ten daný člověk už je rozhodnutý skutečně se tomu pověnovat, tak vlastně vždy dojdeme v uvozovkách do konce. Tím myslím, že vlastně vždycky ten cokoliv vlastně bylo na povrchu, tak to jako zahojíme a odchází v konci. Jo, že skutečně jdeme potom, aby ten výsledek, aby to bylo kompletně celé vlastně. To téma vlastně je dodělaný, když to řekneme takhle. Vlastně my jsme nějakým způsobem nedořekli, jakým způsobem ta terapie vypadá u nás. Jo, my jsme to trošičku přeskočili, my jsme jenom řekli, že jsme zmapovali tu situaci. A pak toho klienta provádíme konkrétníma krokama, které jsou třeba udělat pro to, aby ten jeho stav došel nějakého usmíření. Usmíření, rovnováhy, ten klient odchází vždycky ještě v míru. Trvá to 2-3 hodiny. Prostě ta práce je tam s tou pozorností. Proto, i když klient má posléze nějaký
jako návrat nějaký bolesti, tak víme, že to je hotový, protože my jsme ho nepustili. Nebo naší tendencí by nebylo ho nechat odejít, měli bychom tendenci to dodělat. Nebo bychom řekli, ano, není to hotový, z nějakého důvodu to nemůžeme dodělat, je třeba ještě něco zpracovat. A i bychom si domluvali třeba další termín rovnou. Jo? Prostě bychom tu odcházeli s touhle informací. Takže proto víme, že když se něco stane doma zpětně, že to je vlastně nějaký druh hojení. Nebo že to je třeba vliv další, protože přijdou domů do nějakého svého prostředí a partner o ně má strach a teďka samozřejmě to ani nezačne působit, takže to je jako nasypat sůl do rány otevřený. Prostě tam přijde nějaký další vliv, který můžeme velice rychle třeba diagnostikovat a velice rychle ho vlastně dát tam, kam patří a je klid zase. Úplně nejčastěji vlastně pociťují pár dnů únavu. To je asi úplně nejčastější, že se cítí malinko unavený a dovolí si prostě nebýt tak aktivní. No, pokud 3-4 hodiny zpracováváte s ním jeho téma, tak to se nedivím, že pak jste unavený určitě i vy. No, to... Což je vlastně ten důvod, proč pracujeme spolu. Že nám obrovsky pomáhá, že můžeme vlastně v té práci si rozdělovat ty toky a vzájemně vlastně používat svoji energii, ale ustát si, když skutečně se objeví nějaká opravdu mocná bytost, která jenom jejím načtením spotřebuje obrovské množství energie, tak mě moc pomůže, když Martin je schopný něco dát do slov v momentě, kdy vlastně já na to tu sílu nemám. Je pravda, že když třeba pracujeme s archandělama, je to úžasná práce, ale ta jejich přítomnost je tak intenzivní, že transformuje cokoliv v nás je, takže vlastně ta energie, řeknu, hoří nekompromisně. A pokud pracujeme s bytostmi, které přicházejí ještě z vyšších sfér, jako třeba cherubíni, tak mnohdy člověk skoro ztrácí vědomí, jaká je to intenzivní přítomnost a mají naprosto nekompromisní specifické požadavky, za kterých vlastně tu intenzivní působení zmírní. Jo. Takže třeba pro ně musíme opravdu přinést konkrétní předmět, konkrétně na ně zapálit svíčku. On pak tam teprve je, aniž by na nás tlačil. Ale ten nával, když přijde a oba dva nás ochromí, tak ten, kde ho ochromený míň, vlastně zjistí podmínky, za kterých je možný pokračovat. Mm-hmm. Jo, a pokud by tam člověk zůstal sám, tak vlastně může ten tlak být tak veliký, že vlastně se složí, ztratí vědomí, bude spát. Prostě může se i taková věc stát. A zase věřím, že jak jsme ve dvou, jak je ten systém milosrdný je nastavený, takže k nám posílá to, co jsme schopni ustát. Takže jako s pokorou, s povděkem, že přichází, co jsme schopni zvládnout. Ty vlastně taky často zmiňuješ to, že díky tomu, že pracujeme vlastně ve dvou, tak každý máme jinou tendenci dívat se na to z jiného úhlu. Mm-hmm. Takže my víme, že vlastně obsáhneme skutečně všechno, co je k tomu nezbytné, protože já se dívám prostě z jiné strany než Martin, nebo navnímám malinko jiné vlastně věci než on. Je to vlastně dané naší přirozeností, že jo? A samozřejmě o tom krásně vypovídají naše horoskopy, kdy vlastně každý máme jiné zaměření na jinou oblast života, jako důležitou pro náš vývoj v tomhle světě, v tomhle životě. Takže to, co je pro mě důležitý, pro Silvi je třeba dávno známý a třeba tomu tu pozornost nevěnuje. Já na tom trvám, že jo? To je struktura, řád, to musí mít to místo, prostě bez toho nejde vlak, dokud to nemá správné jméno, tak se nehneme dál. A Silvi zase říká, dokud necítím mír a necítím ten tok a necítím tu lásku, co tam pramení, nepůjdem dál. Takže se vlastně vzájemně podmiňujeme. Mm-hmm. Dokud se neshodneme, tak vlastně nemůžeme udělat další kroky. Takže vlastně nehrozí to, že bychom někoho narovali do hlavy, jenom bude to takhle, takhle, levá, pravá, protože pak bych dostal hrozný CS tady od Cily, že prostě to teda ne, tam musí být i radost, láska a prostě samý jako opravdu musí to cítit. Mm-hmm. Jo? A je pravda, že člověk má tendenci, když je přetížený, ten cit zavírat, protože je to obranný mechanismus, taky zavřu oči, když je světla moc. Takže v okamžiku, kdy já bych třeba měl tendenci zavřít oči, protože ta záře je tak intenzivní a Silvie na ní zvyklá, tak to ohlídá, abych něco nějakým způsobem silou nenarval, že bych neuhnul, protože to je tak intenzivní tlak. Jo. Zase naopak,
když se může stát, že se někdo v té záři rozplyne, zapomene, kdo je v podstatě, tak se chytím a řeknu, ne, ty seš člověk, pojď sem zpátky, musíme tady něco dodělat, jo. Takže tak. V podstatě se nádherně doplňujete. Je to výhodná spolupráce. Pravá levá sféra, muž, žena, mužský, ženský princip, nádhera. Ještě bych měla na závěr otázku. Vy vlastně teda pečujete o jednotlivce, páry, skupiny a máte i v plánu, nebo byste rádi do budoucna předávali vaše zkušenosti dál? To znamená nejenom teda, že myslím, že natáčíte videa, že jo? Natáčíte povídání do vysvětlení, vedete lidi na YouTube, myslím. Ale já teď mířím tam, jestli máte v plánu předávat vaše zkušenosti umy dál. To znamená ti, kteří by taky rádi dělali podobné terapie jako vy, nebo podobně by vedli lidi jako vy. Jestli to máte v plánu? My jsme vlastně začali točit videa teď v dubnu, hlavně proto, že jsme chtěli, aby se k té možnosti technik nebo k tomu malování mohl dostat člověk, i když je doma a někde na chatě izolovaný. A co se týče toho ročního výcviku, který jsme vlastně začali nabízet, tak je hlavně proto, že věříme, že každý z těch lidí, který se u nás objeví, ty schopnosti v sobě má. A vlastně není cílem úplně je dovést k tomu, aby to měli jako práci, ale hlavně k tomu, aby nám nemuseli volat. Aby vlastně sami dokázali se zeptat, aha, co to na mě působí? Je to energie? Super, když jí dám místo, nebolí mě hlava. A vlastně spousta těch klientů, které známe, tak už jsou tohoto schopni. Oni vlastně ty menší věci kvůli tomu už nám nevolají, protože jsou sami schopni si odvést bytost z kolene a ulevit si vlastně od bolesti. A ano, ten roční výcvik je hlavně kvůli tomu, aby dokázali prakticky to vlastně oni sami používat, nebyli na nikom závislí. Vlastně hlavně jde o tu svobodu. Vlastně naším cílem, jak se říká, naučit lidi rybařit, proč je krmit rybama. Ano. Takže dělat z nich učitele, ne žáky. Tak, učitele, který vlastně každýho z nás je nejvyšším učitelem, naše srdce, náš zdroj, naše duše, Bůh v nás. A naším přáním je dát jim jejich život do jejich rukou. To znamená, pokud možno je přivést k tomu, aby líp chápali svoji duši, aby líp chápali vazbu mezi duší a myslí, mezi myslí a tělem a mezi duší a tělem, aby mohli se uvádět do rovnováhy ve všech třech světech. A aby to bylo jejich rukou, aby nemuseli hledat odpovědi od kohokoliv zvenku, aby je hledali uvnitř sebe. Protože teprve, když je najdou uvnitř sebe, budou naprosto svobodní, nebudou na někým závislí. A neříkám, že je špatný zeptat se někoho na radu, ale třeba respektovat, že ta rada bude vždycky z určitého úhlu pohledu. To znamená, nebude vždycky 100% pravdivá, bude vždycky s nějakou přidanou hodnotou. A tu přidanou hodnotu já pak musím zpracovávat, mnohdy si ji ani nevšimnu, nemusím si ji všimnout velice dlouho. Může mi zpočátku ta rada pomoct, ale pak mě zavede úplně do slepý uličky. Takže naším přáním je, aby lidi opravdu měli svůj život ve svých rukou tím, že cítím, chápu, dělám tři světy jednoduše. Jo. Takže tak asi. Ale protože vlastně tu schopnost si odpovědět mají v podstatě skutečně všichni, se kterými jsme se setkali. Bez výjimky. Že vlastně, když se jich zeptáme, tak se podívejte do toho srdce, do toho citu, do toho zdroje, tak oni vnímají. A jenom díky tomu, že jim potvrdíme, ano, máte pravdu, je to energie, tak vlastně dostanou feedback zvenku a někdo jim odzrcadlí. Aha, tak já to opravdu umím. Takže už si to doma můžou vlastně vyzkoušet kdykoliv, když je začne bolet hlava nebo začnou cítit iracionální strach. Taková cesta k sobě prostě. Cesta k sobě. Ano, krásný. Jo, cesta k sobě. Dá se to tak vlastně povědět, protože mnoho těch stavů, co prožíváme, vlastně nejsou naše. Takže od stavu, který máme odzrcadlený od někoho jiného a prožíváme je díky tomu, že ty lidi třeba milujeme a ze soucitu vlastně prožíváme jeho vnitřní stav, tak cesta k sobě zjistím, že já tam ten stav vůbec nemám. Já ten jeho stav s pokorou, opravdu s pokorou můžu vrátit nebo ho odevzdám do Boží náruče.
tak abych já byl v míru, abych toho člověka nebrzdil tím, že za něj brečím, protože to je zase respekt k jeho cestě. Ano, to se nevyplatí za někoho platat. Dobře. Takže cesty k sobě. Na závěr, kdyby teda diváci měli zájem se k vám dostat na terapii, vy jste, myslím, z Plzně? Jsme z Plzně, pracujeme v Plzni buď domova, z našeho domova, anebo pracujeme při společných setkání, máme k dispozici nějaký prostory, které jsou velice příjemné, s kompletním zázemím, intimní. A pokud lidi hledají kontakt na nás, tak máme vlastní webové stránky www.skalacenter.com, kde máme program akcí, máme tam komplet kontakt na nás. A jak už jsme zmínili, natáčíme i nějaký instruktážní videa na YouTube, takže i na YouTube se dá najít kanál Skala Center, takže tam ty kontakty jsou taky k dispozici. Jste mi moc sympatiční, tak bych vám moc ráda popřála hodně štěstí, hodně energie a samé dobré lidi a hezké zkušenosti. Děkujeme. Děkujeme moc. Ráda se stalo. Děkujeme.